Takže teda máme tady pár dá a chci pozdravit několik lidí. Natkovi Myšákovou, ještě Esterku, jestli na mě kouká, ani nevím vůbec. Potom Scarletku, Stelu, Emu, Natálku Halamkovou, myslím, že na mě kouká, a Adélku Machovou. Takže tak. A teda jdeme na to, tady ten den teda, a jdeme na to, teďkon tady ty věci skončily a teďkon jdeme na věci, co jsem dostala od někoho, od Matese. Takže mám tady tohle pitíčko. A budeme s vámi dělat ochutnat tohle pitíčko. A potom tyhle ty pálivý pringosky. Tak jdem na to. Mám teda tyhle ty pringosky. A já budu dělat další díl a to bude už ochutnat.